Máte do jisté pravdu, nicméně opravdu čudný režim na státě podle 39. Ale samozřejmě stav za druhé republiky byl velice podobný stavem, a to zahrnuje v těch 50. let mezi 45. a 48. před únorem. V obou období jsme měli fakticky možnost ještě se svobodně vyjadřovat na všechno. Nicméně, jak vůdci tehdejší naše národa, tak velká část obyvatelstva už začala jednat podle našeho starého zvyku před tronu. A ještě než se uchopili ty druhý moty, už jsme se jim přizpůsobovali. Tedy to přizpůsobování jak v roce 38, tak v roce 46, 47, 47, je stejné jevy, částečně to byly stejný věc. Děkuji vám. Abych to doplnil takovou malou zkušeností, která mě teď napadla, když jsem poslouchal Karla Schwarzenberga. Když jsem přišel do emigrace a se synem Ondřejem, 8 lety jsem přišel na pískoviště, tak se tam jedna holčička rozplakala, protože jí někdo vzal bábovičku nebo hračku. A ta maminka se na ní ostře podívala a řekla, nebereš, pláč patří do pokojíčku pro služky. Ty, když něco chceš, tak si to musíš vybojovat. Tenhle typ klasické měšťanské výchovy u nás nikdy nezdomácnil.